Zdravím vás ze sadu, kde mám vlastně pro letošek skoro všechno hotovo, co se toho dřezu týče. Ale právě jsem se rozhodl, že aspoň tento ještě čas využiju pro ty videa o dřezu, ale už to nebudou ukázky, ale spíš jenom taková teorie. Co si myslím, že vůbec není na škodu, protože teorie je stejně důležitá jako ty ukázky, protože pro to správné pochopení dřezu je potřeba vědět hlavně proč a to jak si přijde samo. V dnešním videu chci probrat téma termínu řezu, která kdy je nejlepší ty jednotlivé druhy řezat. Protože termín je věc, ve které má často hodně lidí zmatek, že i odborníci se jednoznačně nezhodnou na to, například kdy je nejlepší řezat trnky, švestky. Někdo říká v květu, někdo po sklizni a pak je tu nemálo lidí jako já, který to právě doporučuje. V určitých případech dokonce v zimě, ale to, že se vlastně ty názory takto liší, je vlastně úplně v pořádku, protože je velký rozdíl, když někdo má pravidelně ošetřované stromy, dobře vyhnojené, třeba v těch intenzivních sadech, menší tvary, a když někdo třeba jako já ošetřuje po 20 letech třeba vysokokmen. Tak tam je jasné, že tam kvůli těm odlišným potřebám, odlišným cílům bude i ten termín jiný. V tomhle videu vám určitě nebudu kázat, že nebudu jednoznačně kázat, že tento druh řešte jenom vtedy a tento druh se řeže zásadně tedy, ale podíváme se na to právě logicky a podle toho, co ten jednotlivý řez vlastně způsobuje, jaké má výhody a nevýhody, a na základě toho se potom sami můžete rozhodnout, zda pro váš konkrétní strom je lepší ho ořezat za vegetaci a nebo v zimě. Pro lepší pochopení na začátek zhrnu ty různé druhy řezů, je to v zimě, na jaře, za květu, v létě, po sklizni. Tak to zhrnu do dvou skupin, které vlastně způsobí ty stejné věci v tom stromě. Jako první je to řez v období spánku, kdy ten strom spí bez listů, a pak v období vegetace, tedy od narašení do opadu listů. Ve vegetačním období, tedy ty řezy za květu, letní řez a řez třeba po sklizni, které se běžně doporučují u peckovin, mají tu výhodu, že když odřežeme větev, tak se ta ranka vlastně hned na to strom zareaguje, hned to zaceluje. Ty ranky se lépe hojí než třeba v zimě a nehrozí, že tu ranku třeba napadne nějaká houba nebo něco takového. Ale na druhou stranu zase řez, kdy ten strom je aktivní, kdy roste, tak zeslabuje růst. Pro ranky je to lepší, ale když třeba řežeme nějaký větší objem větví, tak je to zase třeba ten řez květu asi úplně nejhorší. Protože na rozdíl právě od toho zimního řezu, když strom má zásobní látky schované v kořenech, tak právě za vegetace v tom květu je asi napumpovaný energií a když odřežeme moc větví, tak ho oslabujeme. No, proti tomu ten zimní nebo brzo jarní řez, prostě od opadu listů do narašení, tak tam, když provedeme ten řez někdy v prosinci, tak ta rána dlouho zůstává tak, může se do ní něco dostat a pak se o něco hůře hojí, ale na druhou stranu, pokud děláme nějaké větší řezy, tak je to i u peckovin u všeho daleko lepší, protože, jak už jsem říkal, míza je v kořenech a ten strom to neoslabí, ale naopak posilní. Což je u starých stromů, které se snažíme zmladit, zlepšit jejich vitalitu, anebo u mladých stromků, které taky potřebujeme podpořit v růstu, aby narůstaly, tak to je zcela zásadní provádět právě řez v tom zimním období. Znamená, že bychom chtěli zmladit, jak třeba ukazuju na nějakých videích, opravdu silně zmladit nějakou starou peckovinu, která už málo přirůstá tak je v termínu za květy to prakticky není možné to efektivně provést. Protože jasně, můžem ten strom, třeba starou třešňu nebo starou trnku, nějak ořezat v květu. Pěkně se nám sice zahojí a ranky, ale na co nám to bude, když strom nebude mít navíc ty zásobní látky z těch odstraněných větví a v podstatě nedoroste, a tak
ten zmazovací řez potom ti nebude efektivní. Nebude to řez zmazovací, protože nic nám tam nedoroste jako náhrada, ale často by to byl spíše řez jakoby oslabovací. No takže vidíte, že oba ty termíny vlastně mají svou druhou stránku a dá se říct, je to vyloženě o tom si vybrat mezi buď lepším hojením ranek a nebo podporou růstu a vlastně podporou vitality a toho stromu jako takového. No u jabloní v podstatě není co řešit, protože ty zvládají klidně i prosincový lednový řez velice dobře a tam žádný kleotok je neohrožuje, takže tam se dá říct, že není co řešit a normálně se tedy řežou v zimě. No ale u těch peckovin je to takové složitější a už se to tam nedá říct tak jednoznačně. Nejde prostě říct jednoznačně, jestli peckoviny řezat v zimě nebo za vegetace, protože to už závisí na tom jednotlivém stromě. Protože ty ranky třeba na peckovinách provedené v zimním období se opravdu můžou něco hůře hojit, třeba může tam být nějaký ten kleotok, ale na druhou stranu, pokud chceme opravdu zmlazovat ten strom, tak to riziko toho kleotoku nebo tak není zase takové, aby nás to k tomu odradilo. No to se dá i z velké části tomu předejít, když zmazujeme peckoviny v zimě, tak nemusíme celou větev řezat hned, necháme tam pahýl, který potom vlastně dořežeme za květu a tím vlastně získáme perfektně silně omlazený strom a zároveň ty ranky se budou taky dobře hojit. Tam už je to prostě o tom výběru, že když máte nějaký vitální strom, nějakou menuňku, co přirůstá metr a chcete ho prostě nějak jenom prosvětlit, tak by bylo hloupost řezat v zimě. A zase stejná hloupost by bylo prostě takové 50-leté obrovské durancie, třeba za cílem toho omlazení řeza prostě za květu, kdyby, jak už jsem říkal, k tomu žádnému omlazení nedošlo. No, riziko toho vzniku jakéhosi kleotoku nebo toho, že se nám bude ta rána špatně hojit, pokud ji provedeme v zimním období, tak vůbec to není tak hrozné, jako mnozí prezentují. Třeba často čtu nějaké keci, že pokud peckovinu ořežete v zimě, tak uschne totál, komplet, konec. Tak to určitě není. Jasné, liší se to i v rámci těch druhů, i v rámci odrůd. Třeba meruňky bych jako opravdu, pokud bych nemusel, tak bych je neřezal v zimě. A radši klidně v tom květu, když jsou vitální. Ale třeba konkrétně u švestky domácí a durancie, tam už jsem na nich provedl asi v zimě, v prosinci, v lednu, desítky tisíc prostě ranek a s ani jednou doteď nebyl žádný problém. Takže opravdu to není taková hrůza, jak se běžně prezentuje. Ale říkám, je to i o těch odrůdách, třeba nějaké ty čačanky, na to můžou být hůř, ale opravdu ta domácí švestka durancie je tam z mých docela bohatých zkušeností, v těch desítky tisíc ranek, to už je docela hodně, tak je to v pohodě. Když se tady podíváme, všechno tohle je řezané v zimě nebo brzo na jaře a vidíte, že ta rána i tak se pěkně hojí, tak zas to není taková hrůza. Ale jsme ještě zapomněli na ořech, tak u ořechu se jako ideální doba, ideální termín udává někdy na začátku vegetace, kdy ty přírůstky mají nějakých pár centimetrů, tak to je nejlepší zase pro ty ranky, protože ten ořech, když se řeže takto v zimě, tak hodně slzí. Což jednak, že vyteče nějaká míza, ale o to ani nejde, ale stále mokrý povrch vlastně podporuje rozvoj nějakých těch dřevokazných hub a tak. No. Je tady s tímto vlastně ku podivu souhlasím, i jako takový kacíř, co se termínu týče. Že u těch ořechů se většinou nedělají nějaké velké zákroky. Je to vyloženě to bývá často jenom o tom vyhodit si nějaké větve, co špatně rostou. Tak tam je to opravdu, tam jde víc o tu ranku, než jako o nějakých pár živin, které tím ztratíme, tak tam je to opravdu lepší dělat v toto období. No. Ale pokud bych měl zmazovat nějaký starý, zestárlý, obrovský ořech,
kde bych chtěl podpořit jeho vitalitu, tak bych to asi dělal v zimě, aby se podpořil ten růst. Ale zase je tam třeba dávat si pozor na ty ranky. Určitě je blbost u ořechu řezat prostě veliké tlusté rany dělat v té zimě. Doufám, že jsem nějak srozumitelně vysvětlil vše, co bylo potřeba, a jak říkám, je to tedy o tom si ten termín ne podle druhu vybrat, ale podle toho, jaký zásah budete dělat, jak silně budete řezat a co od toho řezu vlastně očekáváte. Pokud chcete jenom vyhodit nějakých pár větví, by tam prostě nebyly, tak je, dá se říct, vlastně u všech druhů je to lepší dělat prostě v období vegetace, někdy v květu, prostě na jaře, v létě. No ale pokud už chceme dělat nějaké ty veliké zákroky, tak je opravdu lepší to dělat v té zimě, ať se podpoří ten růst. Pokud nám tady nejde o to, jenom se té větve zbavit, aby tam nebyla, ale i o to, aby právě energie z té větve podpořila ten strom jako takový, tak je tedy u všech druhů je to lepší dělat právě v zimě. A s tím, že pokud neřežeme jabka, hrušky, ale právě ty trnky, třešně, ořešáky, tak tam je třeba prostě být opatrnější a opravdu nedělat v zimě ty velké rány, řezat to prostě na dvakrát. No, tak to by k tomu bylo, na dalším videu na viděnou.